Dobrý den, milí diváci, zdravíme vás z našeho improvizovaného povoletního studia, kde bychom se spolu s vámi rádi podívali na to, jak to nyní po volbách vypadá s naší politickou situací. Krásný dobrý večer i ode mě. Já se velmi omlouvám, rozpadla se mi bezdrátová myš, ale to tak někdy v přímém přenosu bývá, že? Že se vám rozpadne bezdrátová myš. Takže my jsme tady vybrali takovouto situaci, která je podle mě signifikantní k tomu, co se dnes v naší politice děje. Jak vidíte, pusto, prázdno, nic. Ano, toto je poslanecká sněmovna, ale nás, Lenko, čekají nějaké změny, takže prosím. Ano, změny. Takže například, ano, už vidíte, tady tento schod, jak nám zaznamenal Michal, tak ten se bude bourat. Místo něj se tam postaví taková nájezdní plošina či rampa, sněmovna tedy konečně bude bezbariérová, a to proto, aby po úpravě zákona mohl do sněmovny vstoupit i prezident Miloš Zeman, který se bude Pojďme se podívat ale také na rozložení křesel, přestože nevíme ještě, jak bude existovat koalice. Čili komunisté, ano, čistě hypoteticky, komunisté budou sedět tady vlevo, ano, tady zaberou krásných 33 křesel. Budou sedět vlevo také proto, že podle legendy zde na tomto místě pod nánosy štuku a barev je také poslední freska Klementa Gottwalda. Velmi příznačné, ano. Hned vedle komunistů si židle vybrala ČSSD. Ano. Michale, ano. Taky zcela logické, podle slov Bohuslava Sobotky, se tyto strany znají již z různých stranických funkcí, které zastávaly za minulého režimu. Takže se kluci nebudou hádat. Ano. Velice bych doporučil pozornost této židle, to je nejlepší židle v poslanecké sněmovně. Je to proto, že z této židle je nejkratší cesta ven. Ale to není jen tak, ten důvod není jen takto pro zajíci, je to prostě nejlepší unikový východ a je dokonce lepší opravdu, než kdybyste běželi z této strany, což je zdánlivě blíž. Ale pokud by ve sněmovně skutečně začalo hořet, nebo do ní vtrhla protikorupční policie, tak tyto dveře se otevírají dovnitř. Čili poběžíte-li touto cestou, dostanete pecku do hlavy, jedete na pankrát. Ano. Je to židle, kterou do které měl usednout hejtman Hašek. Samozřejmě zde vedle ní se svými kamarády Tejcem a Škromachem. Bohužel Hašek to ve finále nevychytal. My ale víme, že tyto místa zaberou poslanci z hnutí ANO, kteří podle slov jejího lídra Andreje Babiše nepotřebují sedět vedle sebe. Jednak se mezi sebou neznají, a potom také nemají ani společné politické směřování. Takže jim vůbec nevadí být roztroušení po celé sněmovně, jak nazvíte Michal modrou barvou. Ano. Tak, co se nám dál? Samozřejmě velmi zajímavá místa, počkejte, jsou tady v tom místě, já jsem si dovolením tu poslaneckou sněmovnu o kousek posunul. Toto jsou velmi zajímavá místa. Zde budou sedět poslanci Úsvitu přímé demokracie. Toto je konkrétně místo Tomia Okamury, který rád sedí u okna, protože rád sleduje vycházející slunce. A máme tady další stranu, Michale, kde pak bude sedět dále úspěšná KDU-ČSL. KDU-ČSL sedí tady. Logické. Ano. Ale ještě není všechno, dojde ještě k mnoha dalším úpravám v poslanecké sněmovně. Tady v těchto místech budou zbudovány takovéto mřížky, takovéto deklíky, takové místnosti dole, z kterých budou jednání v poslanecké sněmovně sledovat poslanci ODS, kteří se rozhodli po úspěchu minulé vlády a po úspěchu letošních voleb, že budou chodit kanálama. Dále tady máme ještě poslance za TOP 09, ty zřejmě vyplní místa po věcech veřejných. Mm-hmm. Každopádně jisté je, Michale, toto místo, jestli by si mohl naznačit, ano. Tak to si vybral Petr Gazdík, protože si zjistil, že tam je nejlepší akustika. Ano. Tak a další místo pro TOP 09 je tady, toto je velmi zajímavé místo a velmi strategické. Ano, je strategické proto, že díky tomuto pultíku je toto místo téměř ze všech stran poslanecké sněmovny kryto. Ano?
Čili toto místo si pro sebe zarezervoval Karel Schwarzenegger, protože říkal, že se mu na něm nejlépe přemýšlí. Ano, a máme tady ještě další novinku. To je tato zadní lavice. Ano. Tak ta bude při závěrečných jednáních o složení koalice patřit profesionálním přeběhlíkům. Čili zleva, jestli můžeme, Michale, veterán Wagner, dále zkušení Pohanka s Melčákem, Evžen Smítilý a nově také zahraniční akvizice Usain Bolt. Ano. To je rozhodně trefa do černého. Ano. Zajímavá je ještě tato úprava, ano, doufám, že je ta černá teď vidět. Ano, je ano, to otočení tohoto pultíku o 180 stupňů, čímž vznikne opravdu nádherný pultík pro obžalované. V nové poslanecké sněmovně totiž na tomto místě bude zasedat soudní tribunál, který má okamžitě mandát trestat jakékoliv prohřešky proti zákonu. Ano, protože se zjistilo, že kdo lže, ten i krade. Ano, v minulém týdnu. Takže toto je zatím takový, řekněme, lehce naivní obraz naší politické situace a já jako prognostik doufám, že si tu budoucnost jen takto nemalujeme. My se s vámi tedy loučíme a doufáme, že se uvidíme i po jarních předčasných volbách. Dobrý večer.